Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z World of Warcraft a s Kelvinem a jeho dobrodružstvími. My jsme dorazili tady do... kdybych to tady měl... Vinčír pevnosti, do pevnosti Vinčír. Koukám, že tady ještě valentýnská výzdoba. Budete vidět aspoň, kdy to nahrávám, 15. pondělí. počkej, co je vůbec za ty festivaly? Kurňa. Víte, jak já dlouho, víte, co já dělám strašně dlouho vovku a vůbec jsem se k tomu nedostal. A asi se k tomu možná nikdy nedostanu. Tohle z toho. What a long strange trip it's been. Okay, tohle je achievement. Když plníte všechny hlavní eventy, tak dostanete fialovýho protodraka. Jo, jenže musíte splnit Oktoberfest, musíte splnit Valentín, ten mám teda splněný, tak super, tak to jsem neprošvihl nic. Musíte splnit Den dětí, musíte splnit Velikonoce, ta nemám vůbec, takže to budeme muset ještě napravit. Musíte splnit Halloween a musíte splnit ten letní festival ohně. Tady mi zbývá tohle. King of the Fire Festival. Complete the quest of Thief River by stealing the flames from enemy capture. Oh, jasně. Musím ukradnout oheň z hlavních měst Hordy. Aha, proto to nemám, protože to je... Ach jo. Ach jo, tak jo, dobře, hele, jdeme dál, pokračujeme tady s Kelvinem, jsme se zasekli trošku na festivalech a ještě jsem se teda chtěl podívat, co je všechno za festivaly. Lunar Festival končí, ten nemám vůbec nějak splněný. Love is in the air začíná teprve, ale to mám všechno splněný, mám to všechno splněný, že jo. A Draenor Dungeon event, tak to mě nezajímá. To mě teda vůbec nezajímá. Dark Moon Fair skončil samozřejmě. Já jsem si předplatil vovko včera, takže 14. Takže to jsem zase prošvihl krásně jako vždy. Lunar Festival. Já mám Lunar Festival kompletně hotový. Tak to jo. Tak to nepotřebujeme. Co ten Love is in the Air? Mám tam něco? Zbývá mi tam něco? Zbývá mi tam. Zbývá mi tady... May just save your life, unleash the power love contained within a holiday necklace. Power of love unleashed. Nějaký náhrdelník nebo co? A love magnet. Někdo dá 10 love rays, co jsou nějaký paprsky lásky na mě musí mířit 10 na jednou. To je docela brutální. 10 na jednou. No dobře, tady máme teraz. Tady máme co? Tady nemáme nic, jak to, že tady není žádný quest. Tady nás nečeká žádný quest. Oni nám nechtějí dát žádný quest. Tady není žádný quest. Budeme muset hledat nějaký quest. Protože evidentně ve Vinčíru nás nikdo nechce. Kelvin je z toho celý smutný. Budeme muset zajít asi někam jinam, protože tady opravdu evidentně teda nic není. Což mě teda dostává. Koukám, asi to má svůj důvod, proč jsem nikdy nekvestil ve Stone Talon Mountains, protože to stojí dost za prd. On je taky problém v tom, že když člověk kvestí v oblastech, které nejsou přímo pro něj dělaný. Že to znamená, když já jako gnom questím tady v těch elfích oblastech, nebo spíš hordích. No, některá oblast sice podporuje, že jo, alianci, ale je spíš hordí primárně. Tak dost často se může stát, že prostě tam hold nic nebude zajímavého. Aspoň si tady něco natěžíme. Zase tady cín. Ten cín jako moc prodejný není, no. Ale Moonstone, super. To jsou takový... ten Moonstone a Moss Agate a takhle, to jsou takový věci, které padají, že jo, na těch nízkých levelech. Občas někdo, nějaký vyšší level
se rozhodne, že si prostě udělá jillcrafting, nebo že si udělá, k čemu ještě to může potřebovat, blacksmithing, tam to možná taky bude potřebovat, takže si udělá tuhle tu profesi. Jenže samozřejmě se mu nechce jít do nějaké takové oblasti a těžit někde něco, nebo hledat, to je samozřejmě časově strašně náročný, takže jde na tu aukci, tam se podívá a tam si to koupí, že? I za nějakou vyšší cenu. Tak heleme se, co to je, tady taky nic není. Tady nás normálně nečeká asi úplně naprosto nic. Možná si objedeme celý Stone Talon a zjistíme, že prostě tady není žádný quest. Stříbro. Je prostě někde něco. Hele, možná tady, jakože ve smyslu toho, že přijedeme z Barents 10.20, 25, 20.25 a Ashenvale je 25.30. Tak to je logičtější, když to bude... Teď to přece musí navazovat. Ale větší smysl bude dávat teda asi dojet k té základně. Což tam doletíme teda, nepojedeme. Naše motorka je sice pohodlná, rychlá, jak takž teda. Ale není to úplně asi nejlepší dopravní prostředek na dlouhé vzdálenosti. Takže se dopravíme do Vinčír pevnosti, která je teda jenom tady za... Oni tady mají vajíčka. Kdo tady má? Ty Wyverny vlastně tam byly v tom lese. Nebo to úplně nejsou Wyverny, nebo jak se jim říká? To je jedno. Aspoň máme tady... tady nějaká... Jaký vodní mlýn? Zajímavé. Tohle mě štve, no, že prostě... Tady není quest. Jak to, že tady není quest? Počkej, já jedu. Jedu já dobře? No, nejedu úplně dobře, musím jít nahoru. A tudy se tam nedostanu. Možná? Možná jo. Možná dostanu. Haha! Máme terénní motorku. Tak. Tyjo. No, možná jsem to mohl zrušit to nahrávání, najít něco, kde bude questovat, kde bude něco dělat, ale hold, neudělal jsem tak. Jedeme naživo. Ty bláho. Já si aspoň tady prozkoumám hezky ty oblasti, protože v některých jsem fakt nebyl. Tady se nám nějak trošku přemnožili pavouci asi. Asi trošku krapet. To tak bude. Tady má někdo nějaký povoz. Tady bar? Ne, to bude alchymi... To není bar, to vypadá jako spíš laboratoř, ale... Kdo pak tady rozdělal... Jaký alchymista? Občas najdete tak zajímavé věci. Co je tohle? Master Pet Tamer. To jsou na ty pet battles, to mě zrovna teda nebere. Co je tohle? Cossack's Faithful Companion. Blue Steel, to bude k nějakému questu určitě tohle. Wind Shear Crack, hele, tady nějaká alianční, tady stan. Marshall Paltrow, ahoj Maršále, ale nemáš pro mě žádný quest, co? Tady je normálně vysazená alianční, to je celá armáda alianční, oni jsou schovaní v lese. Oni jsou schovaní v lese a čekají na povel, aby mohli zaútočit na hordu. Ho.
Hlavně nenápadně, hoši. Tady, co pak je tady za laboratoř? Tady bych se klidně mohl zabydlet. Sednout si, tady vymýšlet různé věci. Máme ananasovou tapetu. Ježišmarja, takových věcí tady. A půjdeme dál, A tady si dalo něco. Stříbro, výborně, stříbro si vezmu. To je taky takové vzácné. Ne úplně, ale docela jo. Tak. Pojedeme. Kde máme tamhle? Tamhle máme, ještě musíme po cestě. Já ty pet battles, já nevím, já jsem s nima nějak... Lehce jsem je to, ale opravdu jenom lehce, o 7-8-8 level. Nic extra. Prostě mě to nějak nebere, no. Nevím. Není to úplně... Můj šálek. Kávy, čaje. Čokolády. Kaká. Jak chcete. Není to něco, co bych... A, na to jedem dál. Není to něco, co bych jako vyloženě chtěl... Jako nic to té hře úplně nepřidává, je to spíš taková hra ve hře a ta hra mě nebaví, takže nevidím důvod, proč jí hrát a ta hlavní hra mě nenutí, abych jí hrál, respektive není to potřeba. Jasně, můžu dostávat za to expy a všechno a zrychlí mi to levelení, nebo zrychlí, jako, že dostanu expy za něco, co jako není vůbec nějak náročný, těžký nebo takhle. Ale jako nevím, no. Kde jsme vůbec tady? Není to něco, co by mě lákalo úplně nějak extrémně. A byli jsme napadeni dinosaurem. Cože, dinosauři? Jo, tam ty orkové, jak jsme zabíjeli, tak ty byly daleko silnější. Měli snad 2500 života. Já jsem si říkal, že to trvá nějak dlouho. A sakra, tady je blokáda. Kromgarská blokáda, taurenčtí střelci, obávání taurenčtí střelci s přesností jako stormtroopři, takže se netrefí, ale my radši pojedeme do kola. Pojedeme do kola. Já nepotřebuje zabíjet všechny. Nemají symbol hordy. A nebo je zabijeme všechny? Rozpoutáme peklo. Gelvina pohltí démonská zloba a vypustí, už jsme moc daleko, už tam nejedeme, jdeme dál. A alianční, ale pičky, tady si ještě natěžíme, a stříbro, super. A sakra, ptáku, sorry. Kalimdorský orel. Seš, z nějakého důvodu jsi byl klasifikován jako agresivní, vývojáři z Blizzardu. A stojíš tady blízko stříbrného dolu. A já chci stříbrný důl, takže musíš zemřít. Opravdu mě občas fascinuje některý ty... tamhle... Taurenská vesnice. Některý ty minioni, jak jsou klasifikovaní, že někteří jsou daní jako nepřátelští. I když si myslím, že vůbec by to tak být nemuselo. A... Já je pak musím zabíjet, že jo? Což se mi nechce. Třeba tady orla kalimdorského, který akorát seděl a chránil vajíčka. Vajíčka, která tam měl ve hnízdě. A já ho musel zabít. Jako to se mi fakt nechtělo. Tak co, nějaký quest? Nějaký quest tady bude pro Gelvina. Něco Gelvin má na práci? Nemá. Proč pro Gelvina nemáte nic na práci? Tady je hezká oblast, ale nemáte pro mě nic. Proč pro mě nemáte nic? Tady je to fakt... Tyhle meče se mi vždycky líbily. Já musím zjistit, co to je za skin v podstatě. A najít si nějaký takový meč a transmognout ho u svého Variora. I když Varior má... Já mám u Variora nějaký... tomu nadává.
Jak se to bude dávat? Elum. A ten vypadá docela pěkně. Takže si úplně nejsem jistý, jestli ho potřebuju nějak transpogovat. Nebo... asi ne. Tady to vypadá, že naproti tady je hnedka horda. Bloodguard. A... já tam nevyjedu na ten kopec. Ne! Moje terénní motorka má problémy. Vyjet na kopec. Tady povražili trpaslíky. Oni normálně povražili. Oni nám zabrali důl a povražili trpaslíky. Vy parchanti. Tak, pojďte si. No, hele, já to vidím tady strašně bledě, ale protože normálně Stone Talon nás nechce, oni nám nechtějí dát questy, žádný nikde, nikdo. Tohle byla bezquestá epizoda. Pojedeme, hele, pojedeme zpátky do Ashenvale, třeba tam něco bude, jakože jsme tam splnili, tak tam bude něco dál, ale tohle je fakt katastrofa, to nevím teda, co s tím budeme dělat. To se pak nabízí leda zase možnost vrátit se zpátky do Eastern Kingdoms a questit tady. Jenže to znamená jet do Strangletornu. Už bych možná jel do tohohle asi. Ve 27, to je tak debilní level zrovna. Araty Highlands, no. Jenže tam jsem questil v pokaždý, to je prostě to mě štve. To bylo vždycky, když jsem jel. Já už mám tak prokvestěný. Mám takový pocit, že po kataklizmu se tam nic zásadního neudálo. Nic jakoby převratného se tam nezměnilo. Jako tady třeba. Což byl ten důvod, proč jsem sem šel. A počkej, od jakého levelu je třeba tady ten Dustfall Marsh? 35-40, to je vyšší. Je tady něco ještě, 10-25, tady už nic není, no. Stone Talon a pak až Dezolace od 30-35. Jenže tam nám to samozřejmě taky nic nenabídne. Hele, počkej, tady nějaký quest. Tady je quest, pojď sem. Chci quest, dej mi quest. Quest. Co to je? Počkej. The Gnome Quarter is complete. Profesor... Ksak, Giromate. Vytvořil nějaký gnomku order. Co to je? Musím do Stone Town Mountains. Opravdu musím do Stone Town Mountains. Ježišmarja, děkuju. Já jsem tam teďka vůbec 20 minut nejezdil dokola, hledal, jestli tam náhodou nemám něco dělat. Tam mi nemůžeš poslat SMSku nebo mail. To the southeast and walk down the Talon Deep. On bude mít spíš, já jsem teda, to byl spíš francouzský přízvuk, ale mu bude asi mít německý přízvuk. Ale aktivuj the gnome. Jo, takže musíme jít do Talon Deep pásu a dosáhnout nějakého Filzy Green Drill. Jo, tam jsou ty vrtací stroje a on aktivuje ten gnome corridor. Jakmile se tam dostanu. Super, takže my jsme si udělali výlet, tenhle díl, který byl absolutně k ničemu, protože jsem... No jo, ale jak mě mohlo napadnout, že když mě to pošle sem, kde jsme byli až? No tady jsme někde byli, že jo? Tak mám jít zpátky. To je to... Hlavně voda mi nic neřekla, ani ta pipka, co tam... který jsem to odevzdával. To bych normálně brečel velebnosti. Tak, nebude to úplně bezquestá epizoda. Úplně ne. Tak. Ten Gnome Quarter není zrovna nějak asi extra stabilní, protože z něho se bliští se elektřinou a statickou elektřinou. Slyšíš mě? Příjem, Galvinen, slyšíš mě? To... This is Professor Kšak-Šak. Pop krakl.
perfect. With the Gnome Coder, I will be able to direct you about Stone Talon while staying out of harm's way. Když já domluvím německý přízvuk, no. Takže, další questík. This orc incident is a... nemůžu. Once you have flamethrowers, you start to burn them down. Počkej, tam jsou ty stockpiles, jasně, to jsou ty bedničky. Já jsem si říkal, že to k něčemu bude. Takže, my musíme zabít opět... sakra! What the hell? Oil canister? Počkej, proč se mi furt odznačuje ten cíl? Proč ho nemůžu zabít, what the f... Ach jo. Já nejsem zvyklý na ten pitomej drain soul, protože on nedělá nic v podstatě. Já budu muset jít na jiný spec, protože tohle se mě štve. Fakt, ale totálně, maximálně mě to štve. Je to takový, nevím, nebaví mě to s tím Affliction. Jak jsem myslel, že mě to bude bavit, tak mě to nebaví. Level 28, výborně. Otevřel jsem vám Scarlet Monastery, což je nám úplně jedno, protože dungeony stejně nechodíme. Teda aspoň na videu a teda i mimo video. It's too far away. Zapálíme teda ty zásoby. To musím použít celý ten... No, to bude něco, co si necháme na příští epizodu. Stejně tak jako snad už konečně s novými dobrodružstvími ze Stone Talon Mountains, konečně se třeba posuneme nikam. Konečně nám teda jako řekne, výborně Gelvide, splnil si úkol, tak můžeš jít dál, třeba tady do Winchierholdu. Snad, doufejme. A tohle je pro dnešek všechno. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.